Mimické vrásky nejsou vryty do pleti definitivně. Inovace Vichy Myokin. První denní krém s adenoxinem. Vrásky se vyhlazují a mizí. Myokin. Korekční péče proti mimickým vráskám. Vichy. Zdraví patří i pokožce. Každá pleť je jedinečná. Vyzkoušejte sedmidenní péči o pleť Vichy. K dispozici v 8 variantách pro každý typ pleti.